Máme tady českou Fortuna ligu. Jak vidíte, máme tady kompletní českou ligu. A já jsem se stal trenérem Baníku Ostrava, což je jeden z nejlegendárnějších českých slezských klubů, musím nazvat. Tento slezský klub zná úplně každý. Má obrovskou fanouškovskou základnu a nyní my se staneme jejich trenéry. Dotáhneme Baník za 10 sezon na vrchol české ligy a na vrchol celé Evropy. Je tady určitě like a 3000 lajků pro další epizodku z české Fortuna ligy. Je tady určitě odběr, zapni všechny na oznámení a my jdeme na to. Baníček čeká. Pojďme se podívat, jak vypadá naše sestavička. Popravdě, jak vidíte, chybí nám tady háčky a čárky, ale to nás vůbec nezmate. Buďme rádi, že máme ve FIFA českou ligu, dámy a pánové. Takže, jak to poskladáme? Máme tady základní formaci na 4-3-3 ofenzivní. Já ten musím najít ty nejlepší hráče, které Baníček nám nabízí, bráško, které musíme rozhodně využívat. Takže, půjdeme se rovnou podívat na finanční stránku věci. Nejdražším hráčem je Ladislav Almáši, který má 64 rating ve 24 letech, je ovšem na jednoročním hostování a jinak druhým nebo stejnou hodnotu má Jiří Klíma, kámo. 67 rating ve 26 letech. Já bych možná řekl, že Almáši je o 2 roky mladší, že by ho možná stáhl a nebo ne. No každopádně, máme tedy momentálně pouze jednoho útočníka v týmu a tím je Klíma. 67 rating, dobře. Pak docela drahý je tady Karel Pojezný, 21 let, 1,9 milionů eur hodnota. Dobře. Máme tady docela hodně mladíků, na kterých podle mě jde stavět. Každopádně máme tady i starce, ty vole. Fleischmann, Friedrich, Juroška má 30. No nemáme, máme tady jenom dva prakticky. Každopádně Friedricha bych rovnou dal na Transfermarkt. Jan Juroška taktéž na Transfermarkt. Nebudem tady vůbec si nechávat tyto starochy, které vůbec nepotřebujeme. Každopádně já vůbec nevím, kdo jaký má potenciál, takže to bude velmi těžké, ale máme tady i slovenskou ligu, borci, takže můžeme nakupovat klidně na Slovensku, pokud tam budou nějací talenti. Hoši, ale slovenskou ligu reálně absolutně neznám, tudíž nevím, jestli tam vyskytuje nějaký neuvěřitelný talent, ale podívej tady, MSK Žilina, Erik Bile, D18, let 47 rating, tak ty budeš velmi pohodář, velký pohodář, bráško. Poskladal jsem tedy základní sestavu, s kterou momentálně budeme hrát a musíme rozhodně koupit pravé křídlo. Máme tady RVčko Fadaira, který má pouze 52 rating a sice 22 let, ale vůbec mu nevěřím, takže rozhodně potřebujeme získat nějaké peníze a koupit pravé křídlo. Máme momentálně na přestupy 6 milionů eur, ale myslím si, že z toho ještě dokážeme něco vytřískat. A taky, že to dokážeme. Odchází první hráči a klubová kasa Baníku se začíná aspoň pěkně plnit, protože potřebujeme je opravdu nastartovat. V poslední době se jí úplně nedaří, ale máme za sebou obrovskou fanouškovskou základnu, díky které to zvládneme taktéž. NDFE odchází do Slovácka skoro za milion eur. To bych chtěl vidět, tak kámo, 20 Slovácko zaplatí za někoho 20 milionů eur, bráško, dobře. Podařilo se mě prodat pár hráčů, každopádně o ostatní není zájem, takže zatím v klubu zůstanou. Ovšem, každou sezónu můžu nakoupit pouze 3 nové posily a zároveň první až páté sezóně můžu nakupovat pouze v české a slovenské lize. Až od 6. sezóny můžu nakupovat v zahraničí. Prostě do 5. sezóny můžeme nakupovat pouze v Česku a na Slovensku. Takže to bude mít velmi stížené ten výběr. V Hradci Králové se mi líbí na pravé křídlo Petr Juliš. Má pouze 20 let, 62 rating, takže podle mého s ním bude docela dost dobře pracovat a bude se hlavně vylepšovat. Takže a ještě nám to píše, že on ukazuje dobrý potenciál. Hoši, já jdu do něho. Jestli ho získáme, oni žádají 1 600 000, ale já si myslím, že bychom ho mohli získat levněji. Dámy a pánové, podařilo se mě ho dovést za 1 300 000 eur. Takže kámo, za jeho hodnotu. Já jsem velmi spokojený a doufám, že se mu v Baníčku bude líbit a hlavně doufám, že se časem stane králem střelců české ligy. Zavítáme taktéž do Slovácka, kde hraje 23-letý Merchas Doski, má 70 rating. Mně se on herně velmi líbí, když sleduju Slovácko, takže půjdu do tohoto k Iráčana. Má hodnotu 3,7 milionů eur. Uvidíme, za kolik to vyjde. To bude jeden jako z těch drahších přestupů tuto sezónu. Já tam zkusím hodit 4 miliony a ještě tam dám 15% klauzuli, že jim zaplatím, pokud ho prodáme, a oni to přijali, takže paráda. No a je to tam.
Merchazdovský už přichýží do Ostravy rubat ty vole uhle. A já doufám, že sestavička už se zdá být konečně, no možná ještě nebude kompletní, ještě bych tam našel někde jeden přestup, ale možná taky ne, protože musíme pořídit do Baníku schopné trenéry, protože bez trenérů se budou vylepšovat strašně málo a trenéři mají fakt potřebují prostě obrovské peníze, pokud chceme dobré 4-hvězdičkové nebo 5-hvězdičkové trenéry, takže já to jdu nakoupit a uvidíme, kolik nás bude financí, protože to si myslím, že bude naprosto rozhodující. Samozřejmě ještě prodloužíme smlouvy Laco Takáč, bráško, omlouvám se, ale tobě ho ani neprodloužím, bráško. Ondřej, 25 let, 59 rating, no, taktéž neprodloužím. A Robert z Chorvatska, hej, to by bychom mohli, ok, delegate, ano, je to tam. Dobré, hoši, zbytek nám odejde, to nám jedno. Po konci sezóny nám ještě odejde Everton, kterého máme ze Slávie na hostování, což bude docela zásah, protože si myslím, že ten by mohl dobře vyrůst. Ale jako správní trenéři musíme rozdat plány rozvoje, takže rovnou to tady naklikáme na všechny mladé a dobré potenciální hráče. Hned první kolo Fortuna Ligy. Máme zápas proti Viktorii Plzeň. My máme sestavičku tedy hotovou a já půjdu do první sezóny s tímto manšaftem. Uvidíme, co dokáže. Každopádně jdeme na to. Zápas proti Plzni. Výhra 2-1. To Klíma neproměnil penaltu. Oši, zatím nádherný začátek za mě a můžeme jít na to. Přesunul jsem se do poloviny sezóny první, oši, a jak vidíte, Slavia tady má ještě staré logo, ale oši, nebojte, je to furt ta nová Slavia. Tabulce, jsme na 7. místě. Jako jo, to si myslím, že ujde, mohlo to být lepší, mohlo to být horší, ale lepší střed tabulky, oši, vede Sparta skoro o 10, kámo, o 8 bodů vede, to je docela brutalita. Jako jo, Paníček jsme s 23 bodama jako na 7, uvidíme, co dokážem. Zatím je náš nejlepší střelec Jiří Klíma, který má už 72, kámo, on se vylepšil úplně brutálně. A naše posila Petr Juliš má 65, je druhý nejlepší střelec, má 5 gólů, žádná asistence, je dokonce lepší než Everton, no vámo, kámo, takže jsme koupili dobrou posilu, uvidíme, co s ním bude. Podívám se na plán rozvoje, jo, já mu tady boostuju shooting, že jo, protože potřeba by dával góly tento mladík. No a máme konec základní části ligy, skončili jsme nakonec na 3. místě, dámy a pánové, ale je tady nástavba samozřejmě. A v nástavbě budeme hrát proti týmům, jenom jako je Sparta, Slavia, Plzeň, Sigma a Slovan Liberec, takže uvidíme, kolikátí nakonec skončíme. Ale nezapomínejme, že tady máme tu nástavbu, takže jdeme na ňu a je tu už konec sezóny. Zlatou kopačku z 29 góly vyhrál Jurásek, bráško. No tak 29 gólů v České lize je docela solidní. Ten asi bude do zahraničí dost brzo. No a ligu vyhrává Sparta Praha. Podívejte, ten brutální náskok před druhou Slávy, jakože Sparta ta tady naprosto dominovala. U nás byl nejlepším střelcem Klíma. Everton je druhým, ale on půjde do Slávie. No nevadí, bráško. Juliš má 12 plus 3, kámo, já si budu hýčkat. On má už 68 rating, kámo, to by mě zajímalo, jaký měl potenciál. Buchta 7 plus 9, jo, to jde, oši, já jsem spokojený. A z finanční stránky věci nejdražší je Merchazdovský, který už má 73 rating, bravurně. A náš Petr Juliš taky velice roste, má už 68, jo, já jsem oši spokojený s tímto. Ovšem, na začátku každé sezóny budem točit na tomto kole hrůzy, které nám to pekelně stíží. Takže pojďme na druhou sezónu a na točku pro toto, pro tento fotbalový ročník. Nespokojenost, ne, nespokojenost nechci. Nespokojenost v kabině. Musíš prodat alespoň 3 hráče ze základu. WTF? Takže koho se zbavíme, hoši? Máme tady Buchtu, 25 let, 67 rating, ale my tady máme potom na Kamko Šína. Matěj Šín má totiž pouze 20 let a pouze o 3 ratingy níž, takže jí prvním adeptem na prodej bude rozhodně Buchta, protože tam máme za něho náhradu. A celkově bych se asi zbavil té zálohy, protože za Boulu i Riga máme taktéž nějaké náhrady na střídačce, takže se zbavíme komplet středu zálohy, protože prostě nebyli spokojení ty vole, dělali rozbroje Buchta s Rigem a Boulou. Všechny tyto hráče se mě podařilo prodat, plus ještě navíc nějaké další, třeba Letáčka do Plzně za 1 800 000 eur, tudíž teď máme 9 milionů eur na přestupy, což kámo není, ale na Českou a Slovenskou ligu to stačí. Jelikož nám z levého křídla odešel Everton, tak musíme najít nějakou náhradu, protože Fadajrovi nevěřím vůbec nic.
Zavítal jsem na Slovensko a MFK Ružomberok hraje Adam Tučný. Má pouze 22 let a 69 rating, jako... A ještě kontrakt vyprší za 11 měsíců, takže bude poměrně levný. Já jdu do něho. Můžou přijat nabídku až okolo 1 800 000. No, tak to by bylo nádherné. A je to tam, na levé křídlo, přichází ze Slovenska z Ružomberoku pan Tučný. Na Slovensku ještě zůstane, protože v Dunajské Středě hraje Christian Herz. Má 25 let, 71 rating, hoši jako... Taktéž by podle mě mohl být zajímavý přestup do středu zálohy, takže i pro něho si dojdem. Tudíž sestavička vypadá momentálně takto. Přemýšlím, jestli i nahradit toho Kaloče, ale mu je teprve 24 let, jako úplně nevím, jestli do toho jít. Každopádně v obraně potom nejmenší rating má ještě Liška. Má sice 26 let, ale nevím, to jsou ještě dvě pozice, možná toho středního beka, nějako okolo 70, kdyby jsme našli. No, abych řekl pravdu, tak se mi tady nikdo nějak extrémně nelíbí. Buď jsou prostě hráči Slávie, Sparty a Plzně, kteří mají úplně brutální ratingy, a potom jako, no, a jsou hlavně drazí, že jo. Já si můžu dovolit utratit nějakých 5 milionů eur, potom tady právěško možná z Plzně toho Samsona, nevím, úplně se mi do něho nechce. Radši bych si někoho vychoval, jako úplně nevím, Vidbereš má 69 rating ve 35 letech. Pěkné, ne, to je hodně pěkné. Každopádně v Hradci je tady David Heidenreich, do kterého bych možná šel, protože ještě nedávno mě sledoval, vím, kámo. Možná mě ještě sleduje, kámo, ale možná bych to zkusil, jo, já ho průvnu, kámo, uvidíme. Davide, uvidíme, co v tobě. Prošel si, kámo, juniorkou v Itálii, že ano, v Bergamu hrál, tak uvidíme, jestli ještě nějaký potenciál s něho dokážeme vytřískat. Navíc 1 300 000 a oni to přijali. Takže sestavičku na tuto sezonu máme nyní hotovou. Já ještě vyřeším smlouvy, rozdám plány rozvoje na ty nové posily a uvidíme už, jak se bude dařit. Když zase budeme rád, kámo, tu nástavbu v té horní polovině tabulky, tak já budu spokojený. Tak to vypadala tabulka přes nástavbou. Byli jsme na 4. místě s 56 body. Každopádně tepláky na druhé příčce. Absolutně nechápu, co tady dělají Teplice, ty vole, na druhém místě. Pouze 3 body za Spartičkou. Hej, Teplice, já jim to přeju, kámo, přeju jim to. A v nástavbě to dopadlo tak, že jsme skončili na 4. místě. Nás reálně předběhly Teplice. Teplice na 3. místě, kámo. Já tleskám teplákům, já tleskám Teplicím se starým logem, ale to jako nevím, absolutně nechápu, co se tam mohlo stát, protože toto je šílené. Juliš je druhým nejlepším střelcem Fortuna ligy, což je pěkná věc, kámo, a Fila je na 3. místě z Teplic. On je prostě ty tepláky totálně potáhl, Fila, ale sebral za Juliše, kterému je teprve 20-21 let, a tak to tahá, bráško, náš baníček. Ve všech soutěžích dal 20+4, kámo, 20 gólů a 4 asistence, to je naprostá nádhera. Tučný 9+4 a má už 74 rating, kámo, Tučný. Kámo, koupili jsme ho ze Slovenska, toto k Slováka, docela taky jde nahoru, jo, a Herc taky posila 72, má 6+6, dobré. Každopádně, Juliš, jak vypadá jeho staty? Pace a shooting má docela vybůstěné, každopádně já jsem mu to teď předělal na passing, ať ještě i toto trošku dopiluje, ale s něho může být velmi dobrý fotbalista podle mého, protože má fakt teprve 22 let. Kuchta vyhrává zlatou kopačku, ale Sparta nás nezajímá. A team of the season. OK, bráško, z baníčku je tam Josky, Rusňák, Tučný, Juliš a to je všechno, jo, máme tam dost hráčů v tuto, takže druhá sezóna splněna. A před 3. sezónou si musíme opět zatočit na našem kolečku neštěstí, bráško. Nový sponzor, hej, to vypadá pozitivně. Nový sponzor, dostáváš bonus 50% do rozpočtu, OK, to beru, to je jedna z mála pozitivních podmínek v tom kole. Tento rok jsme do rozpočtu dostali pouze 4 miliony eur, ale máme navíc 50%, takže budeme mít celkem 6 míčů. Potřebujeme do toho týmu nějakou posilu přímo na nějakou pozici. Tady, kámo, hraje ten Liška, ale David Heidenreich se vylepšil na 69 ve 20. Uvidíme, co s ním bude, já ho ještě nechám, ale úplně se nelíbí mě ten Sheen, kámo, má sice 21 let, ale přijde mi, že se úplně nevylepšuje tak, jak já jsem předpokládal. Na hrotu máme Klímu, na lavce je tady ještě Almáši, tedy Klímu má 26 let, jo, v nějaké minulé, kámo, v FIFA jsem mi zdal, že jsem mu udělal na 95 rating nebo něco takového. Každopádně, já bych těch 6 milionů eur investoval prostě za jednu nějakou velkou
velmi dobrou posilu. Popravdě, já bych se možná pohledl po nějakém SOZ-ku. Líbí se mi tady ze Slovácka Kim, který má 72 rating ve 24 letech, ale když jsem šel dál, je tady Denis Višinský, který má hodnotu 5,5 milionů eur. Hej, to musíme dostat. Hej, 22 let, 72 rating. Hej, brášku, já vám říkám, že ten má brutální potenciál podle té hodnoty. Zkusíme tam jemně otestovat 5 milionů eur a nějaká, bráško, bonus za prodej a oni to přijali, dámy a pánové. Takže máme novou posilu Višinského. Skvělé. Višinský vkráčí do našich tréninkových zázemí a já jenom doufám, že se mu bude hlavně dařit. Tudíž, sestavička na třetí sezonu vypadá následovně. Další přestup, já nemám finance, kámo, a nechci nikoho prodávat ani z lavky, radši si to necháme, kdyby tam šel, kámo, nějaký ty vole brutální trest příští sezonu v tom kole. Ta sestavička prakticky celá až na jednoho hráče má víc než 70 rating, takže za mě perfektní. Každopádně Denisu Višinskému musíme ještě rozdat plán rozvoje a jelikož je to kamko, tak bych mu dal momentálně nejspíš tady playmakera, který boostuje passing, jo, dáme mu to. Tak to vypadá naše tabulka před zahájením nástavby. Jsme zase na čtvrtém místě, kámo, my prostě nedokážeme se dostat třeba na druhé místo. My jsme furt čtvrtí, pátí, šestí tady, což mě začíná už pěkně vytáčet. A nejvíce vytáčí, že Teplice se drží v top 6, ty vole, neustále. Každopádně, získali jsme 60 bodů, máme pouze 6 proher za 30 zápasů, což si myslím podle mého, že je velmi pěkné. Samozřejmě, jsme se dostali do nástavby, do té titulové mistrovské. Jako rád bych uhrál první nebo druhé místo, protože se mi zdá, že tady udělané jenom, že za první nebo druhé místo může hrát nějaké evropské soutěže, takže doufám, že třeba uhraň to druhé místo, no uvidíme. Zatím je nejlepším střelcem Chory, ale Juliš, bráško! Na druhém místě s 23 goly ve 30 zápasech, kámo, já vám říkám, že Juliš jedno odejde za velmi draho do zahraničí, to vám teď říkám. A naše skvadra vypadá velmi dobře, kámo, Juliš už má 79, Višinský 75, jo, takže se chytl výborně a Dosky 80 rating má už, kámo, mi rosteme jak z vody. A je tady poslední zápas nástavby proti Jablonci. Jejich tým se skládá z těchto hráčů. Bohužel nevíme, jaké mají ratingy. Každopádně my víme, že tento tým má vysoké ratingy. Tak pojďme na to, borci. Rozrtíme je. 3-1. Dobré, kámo. A to znamená jediné, že jsme skončili na čtvrtém místě. Hoši, my prostě tu top dvojku neuhrajeme a neuhrajeme. A jak jde vidět, ten rozdíl je tady úplně propastný. Tři největší české týmy si zvládli tuto trojku uhlídat. Baníček je tuto sezónu čtvrtý, kámo. Zlatou kopačku samozřejmě vyhrál Chory, ale Juliš od nás Baníku se držel až do konce. Takže nastřílel 24 gólů na 9 nahrál a Tučný má 15+2 jako na toto 24-letého Slováka, je to taky velmi pěkné. Teď mu asi předěláme na ten passing, bych mu dal teď, bráško, ať se vylepšuje. Jo, já jsem v pohodě, Klíma už se tak nevylepšuje. Už je mu 29 let, obávám se, že ten už tady bude končit se svým potenciálem na té 76 a brzy budeme muset hledat nějakého nového hrota. Na čtvrtou sezónu si ale musíme opět zatočit na tomto kole hrůzy. Minulé to bylo mega příjemné. A teď počkej, štěstí nic se neděje. Hej, my všechno nejhorší budeme mít až v těch těžkých sezónách. Štěstí, nic se neděje a získáváš libovolného hráče ze slovenské ligy zadarmo. XDDDD, protože to je narážka na to, že v té slovenské lize asi nic moc zajímavého není. Ale třeba se mýlím. Hoši, toto přísahám, že byla poslední pozitivní věc, která v tom kole je. Tři naši hráči se dostali do reprezentace, takže kámo, gratulujeme. Jsem spokojený, že máme v týmu už nějaké reprezentanty, protože na začátku jsme bohužel, mně to přišlo, že jsme neměli nikoho. Jakou potřebujeme pozici? No, já bych to na tom Slovensku nedělal podle pozice, jakou potřebujeme, ale spíš, aby jsme našli vůbec někoho, kdo má třeba 72 rating, jako no, pojďme. Já jim jako nechci křivdit, ale tady třeba, kámo, ve Slovanu Bratislavě je Malik Abubakary, 72 rating ve 26 letech. To je, vole, jako zajímavé, ale to bychom si pohoršili, ale možná tady něco zajímavého najdeme, nějakou brutálního talenta. Tady je Aleksandr Cavrič, bráško, ve Slovanu opět 71 rating a má 32 let, to nic. Největší rating ve slovenské lize je tady asi David Střelec, doufám, že to Střelec. Ne, pardon, omlouvám se všem Slovákům, tento rodák z Nových Zámků se jmenuje David Střelec, pardon, já jsem tam už bral češtinu do toho, že tam chybí háčky. David Střelec, omlouvám se slovenským bratrům, pardon. David má ovšem dobrý rating velmi, ty vole, jako čumím. Z něho by mohl být velký fotbalista, já si ho dám do užšího seznamu a nikoho jiného než Davida jsem tam nenašel, takže ze Slovanu si berem Davida. Tudíž momentálně naše sestavička vypadá takto a přemýšlím, jako koho koupit, jakou pozici. Teoreticky, no já nevím, ty vole, jako mně se líbí zatím všechny pozice, co tu máme, ale možná by bylo dobré myslet na mládí. Ten David se úplně nevěděl.
vylepšuje, možná fakt nějakého středního beka najít, jako no. A ve Zlíně je nějaký Patrik Kulíšek, je mu 23 let a má 73 rating. Kámo, ten nějak totálně pobustoval ten Zlíneček, ne? A kontrakt vyprší za 11 měsíců, hej, jdu okamžitě do něho. Hej, ten vypadá velmi dobře, ty vole. Patriku, no tak pojď do Ačka k nám. Patrik, který přichází k nám za nějaké 4,5 milionu eur, já jsem s tímto nákupem spokojený, doufám, že se bude hlavně zlepšovat a že to nebude, ty vole, nějaký flop úplně totální, protože stál docela dost, stál prakticky celý náš rozpočet na tuto sezónu, ale já věřím, že se mu bude dařit. Tento tým se dostal až na konec základní části Fortuna ligy a Juliš má 85, Strelec se chytil, má 79 a tuční 80, hoši, ten náš útok je fakt smrdící totálně a jsem za to spokojený. Každopádně, ty vole, Dosky taky 82, hoši, ty vole, zatím jako dobré nákupy jsme všechny tady provedli, ale v základní části jsme na druhém místě, konečně pouze 2 body na první Spartu, konečně dotahujeme, hoši. My tady bohužel nejsou poháry, takže my pokud chceme hrát evropské soutěže, my musíme prostě skončit na prvních dvou příčkách, aby jsme hráli vůbec nějaké evropské soutěže a musíme skončit první, aby jsme vůbec měli možnost hrát Ligu mistrů, podle mě, kámo. Takže cílem tohoto videa je za 10 sezon vyhrát tu Ligu mistrů. Máme 4 sezony za sebou a ani jednou jsme se tam nedostali, což je docela problém, protože když se tam dostaneš, tak to neznamená, že to ještě vyhraješ, jo. A následuje poslední ligový zápas proti Spartě Praha, poslední i v té nástavbě, hoši. Jejich tým vypadá takto, OK, to je furt tým Sparty, oni ani nikoho nekoupili, mně přijde. Každopádně, já doufám, že dokážem porazit v tom finálovém zápase ve čtvrté sezóně a je to tam, hoši, výhra 3-2 proti Spartičce, tož to nazdár. Ovšem, skončili jsme opět na třetí příčce, hoši, já nevím, 3 body na první Spartu scházeli, 3 body na první Spartu. Ta nástavba je brutálně těžké uhrat, jak hraješ prostě proti jenom ten nejlepším týmům. Tak jak vidíte, zase třetí místo, kámo, zase třetí místo, takže nic moc. Tentokrát zlatou kopačku vyhrává Chory. Od nás z Baníku je Tučný na druhé příčce s 21 góly. Musím říct, že vždycky v těch sezónách máme aspoň jednoho střelce, který nastřílí přes 20 gólů, ale obávám se, že prostě na Ligu mistrů stále toto nestačí, i když se všichni krásně vylepšují. Juliš má 13 plus 5 a podívejte, kámo, on má ty staty fakt jakože hodně dobré. Teď bych mu opět dal boost shootingu a on půjde na 90, reálně ten týpek. Pátá sezóna je borzy před námi a stále jsme nedokázali se probojovat prostě na první příčku a teď začnou ještě tady chodit problémy, což je naprosto výborné. Finanční problémy. Klub nemá dostatek financí a nedostává žádné peníze do rozpočtu. Kámo, nevím, co ti mám k tomu říct, co to je prostě hotovo. Máme v rozpočtu 0 eur a já musím prodloužit smlouvy. Kontrakt končí docela dost hráčů, sice nejsou úplně jako důležití, ale rozhodně potřebujeme prodloužit, takže musí přijít prodej, aby se měli aspoň na ty smlouvy. Almáši má hodnotu skoro 5 milionů eur. Já přemýšlím, že se normálně znám. Jinak Strelec má už hodnotu 46 míčů. Juliš má 165 milionů eur hodnotu. Jako promiňte, ale to je dobrá šílenost, popravdě. Každopádně, musíme to tady vyřešit a já to vyřeším, kámo, asi to Almášio. Já to Almášio prodám, kámo. Ej, ale on nechce, on nemůžu prodat, ty vole, on totiž chce na hostování, to je problém. Tak budeme muset někoho jiného prodat a já tady třeba prodám Matěje Šína, kámo, jo. Transfer list, dobře, to by se mohli prodat. Grigara, Samuela Grigara taktéž prodáme, to by možná teoreticky mohlo stačit, možná ještě tady někoho v obraně. David Heidenreich už má 72 rating, což je teda bomba a ještě Davida Lišku prodáme pro jistotu, OK, a mohlo by nám to trošku ulevit. To samé s levou obranou, kde máme tady třeba Kpozo, kterého taktéž prodáme, jo, dobré, snad se to nějak stabilizuje. Podařilo se mě tedy prodat tyto hráče a máme v rozpočtu i hned 5 milionů eur. Prodloužím tedy tady smlouvy všem těmto borcům, ať jsou spokojní, protože oni chcou už větší a větší smlouvy neustále, kámo, což je docela problém. Za chvilku je nebudu mít možnost vůbec zaplatit, kámo, OK, Almáši nám odejde zadarmo, kámo, protože nechce prodloužit smlouvu, to taky není dobré, protože má hodnotu OK. David Heinderak taky nechce prodloužit smlouvu a Robert Míško taky nechce, OK, takže tyto tři hráči v hodnotě 8 milionů eur nám odejdou příští sezónu zadarmo. Hoši, my si tady začínáme normálně sypat popel na hlavu teď. Zbyly nám 4 miliony eur a popravdě za 4 miliony možná pravého beka koupit, kámo, no zkusímeš pravého beka, ale nevěřím. Mimochodem, toto je pátá sezóna a je to poslední sezóna, kde musíme nakupat v české nebo slovenské lize. Pak už můžeme kupovat v zahraničí. Je tady David Pech, ale na něho rozhodně nemám, ty vole, no tak na Davídka rozhodně nemám. A když se dívám na Slováky, tak tady to taky není to pravé ořechové, takže tento ročník bez přestupu. Poslední zápas sezóny.
Slovany proti Spartě Praha. Spartička. Ty vole, furt stejný manša v Preciánu. Tam byla malá kauzička nedávno, že? Každopádně, dámy a pánové, tento tým, Juliš má 89, tučí 86, Trelec 80. Kámo, ten útok, hej, máme nějaké trenery útočníků, ty vole, Realu Madrid reálně, každopádně, tento tým Spartu musí rozrčit. Remíza 1-1, ale počkat, my jsme to dokázali! Jakub Markovič se stal nejlepším gólmanem Fortuna Ligy, bráško, 14 čistých kon. My ale už slavíme, protože v Ostravou projíždí tento nádherný autobus. Hoši, tak ta trofej, tak ta kula dělostřelecká, tak ta je nádherná. Hoši, my jsme vyhráli Fortuna Ligu. Poprvé po 5 sezónách bomba, to znamená, doufám, že budeme hrát nějaké předkola o Ligu mistrů. A v 6. sezóně, která nás čeká, už konečně můžeme nakupovat v zahraničí. Trelec měl pouze o jeden gól méně, než Mojmír chytil. Škoda veliká, ale gólově se tady prosadili tři borci. Kámo, dvakrát po 17 gólech, Tučný má dokonce 11 asistencí k tomu a Strelec 20+1, hoši, to je nádhera. A Juliš má hodnotu 224 milionů eur, jako promiňte, ale toto trošku úplně nechápu. Na 6. sezónu nás čeká ale další Točken Z. Takže co tady bude mět tentokrát? Nové zázemí. Vybraní tři hráči dostanou plus 3 rating. OK, beru. Upgrady jsem tedy rozdal. Dostal ho Pojezný, Kulíšek a Vyšinský na SOZ-ku. A borci, je toto první sezóna, kde můžeme nakupovat zahraničí. Dostali jsme do rozpočtu 15 milionů eur a popravdě já přemýšlím, že prodám Juliše, protože za něj budeme mít třeba přes 200 milionů eur a za to koupíme třeba 3 jako posily, protože my se musíme snažit vyhrát tu Ligu mistrů, což bude brutálně těžké. Možná ne úplně Juliš, počkej, pojďme se podívat na ty ceny. No, on má hodnotu 224 milionů eur, kámo. To bych ještě možná nechal chvilinku. Pak je tady Strelec, ty vole, Vyšinský. Hej, Strelec ve 27 letech má hodnotu 116 milionů. Já bych spíš prodal Strelca, kámo, ať nakoupíme nějaké zajímavé hráče jednak na hrot do zálohy, do kraj obrany, protože to rozhodně potřebujeme. Takže ho dávám na transfer list a uvidíme, kolik z něho dostaneme. Dámy a pánové, došly první nabídky. Je tady nějaká výměna od Marseille, kterou okamžitě odmítáme. Jdeme dál. Je tady od Wolverhampton 162 milionů eur. Kámo, jo, já to přijmu, kámo, 162 milionů eur se neválí na stromě rozhodně. A nakonec přestup byl úspěšný, ale odchází do Brightonu za 152 milionů eur. Wolves odmítl, takže musel jsem souhlasit s Brightonem. V rozpočtu máme tedy 150 milionů eur. A abych řekl pravdu, musíme koupit rozhodně jednoho nového záložníka, nového hroťáka, nebo jinak, kámo. Musíme koupit dva nové záložníky a hroťáka. Takže na každého hráče máme okolo 50 milionů eur a můžeme do zahraničí. Navštívil jsem až dalekou Valenci, abych dotáhl útočníka hrotového z Argentiny, který má 25 let, 83 rating a jmenuje se Alcaraz. Stál mě přes 50 milionů eur a uvidíme, co se s ním vyklube, protože doufám, že je to talent. Carlos Alcaraz z Valencie za 53 míčů přichází. Ve Španělsku nejspíš zůstaneme, protože se mě na CM-ko líbí tady Hugo Larsson, Švéd, který má 84 rating, kámo. Jako tak dobrý švédský záložník, ty vole, já jdu do něho, i když bude stát daleko přes 50 milionů eur, tak bych ho moc rád uvítal v mém baníčku, že toto jsou nejdražší přestupy v historii baníků, které tady kdy byly. Možná tady nějaký svep uděláme, bráško, protože tady máme třeba toho Kaloče. Hej, Kaloče, to zkusíme tam propašovat Kaloče do toho. Jo, zkusíme s Kaločem. Ne, oni Kaloče nechcou. Tím pádem musíme trošku smlouvat. Dáme tam solidních 70 míčů, dáme 15% z prodeje, oni chcou 77, no tak díky, ty vole. No ale to už je docela dost peněz, ty vole. No, zkusíme 73, 74, no nám nezbyde ale na třetího hráče, ale sere pezoši, koupíme za 74 míčů tady Larssona. Základní sestavička tedy vypadá, kámo, ten Larsson, podívejte na ty staty, jak má všechno zelené. Dobře, tak to, kámo, to je normálně nový chulit švédský, ne? Dobře, národu tady máme Alcaraz, který je brutálně rychlík, uvidíme. Českou ligu musíme tady valcovat, my musíme v každé sezóně vyhrávat titul České ligy, aby jsme hráli tu Ligu mistrů, protože ta Liga mistrů je pro nás ta nejdůležitější věc, dámy a pánové. Podařilo se nám vyhrát předkola Ligy mistrů a jsme ve skupině H. Baník Ostrava si zahraje proti Realu Madrid, Marseille a PSV. Hej, po 6-5 sezónách jsme se konečně dostali do skupiny. Hoši, jsou tam dvě předkola v té Lize mistrů, které musíme odehrát a zvládnout, ty vole, aby jsme se sem vůbec dostali. Je to totální hardcore, takže my potřebujeme vyhrát
ligu, Fortuna ligu, ty vole. Projít dvouma před kolama a potom teprve jsme v té lize mistrů. To je brutálně těžké s těma českými týmama, ale hoši, teď už to zvládneme, jdeme na ně. Je zde polovina sezóny a jak vidíte, december byl docela úspěšný. V lize jsme na krásném prvním místě a máme náskok 9 bodů, takže ligu bychom si mohli udržet. Karvina je na pátém. Karvina je na pátém! Nás ovšem zajímá, aha, liga mistrů, jo, takže ano. Dobře, dobře, ameno dorime, imperavi omeravi, ameno, ameno. Ameno, ameno, baník, baník, vole, baníčku náš, ty vole, baníčku můj, ty vole, jak se baník, vole, dobře, Liga mistrů končí. Přesun na konec sezóny a Baníček slaví opět titul Fortuna ligy, dámy a pánové, takže opět budeme mít možnost si zahrát ty předkola v příští sezóně a Ostravou projíždí tento krásný autobus. Náš tým vypadá, kámo, jako světové. A některé pozice, třeba takový Kaloš 76 rating nebo Rusina, no, uvidíme, co s nich bude z těchto borců, každopádně už má 93, já si myslím, že tady nemusím to komentovat. Birmančevič vyhrál krále střelců, 30 gólů, ty vole, dobré. A naše nová posila Alcaraz dala 28 v první sezóně ve Fortuna lize. Pěkné. Ve všech soutěžích dal 31 plus 6. Juliš má 21 plus 14. Ty vole. Čeká nás sedmá sezóna. Takže tady máme další točenicu. Nůž na krk. Ty vole, kámo, nůž na krk. Tak co tady máme? Nůž na krk. Pokud tuto sezónu nevyhraješ žádnou trofej, musíš prodat nejlepšího hráče a získáš jen 50% částky v příští sezóně. OK, takže my musíme rozhodně. Kámo, já nechci prodávat toho našeho Juliše, kámo, za 300 milionů euro dostaneme 150. Hej, musíme vyhrát tu Fortuna ligu, kámo, pamatujte na to, vyhrajeme Fortuna ligu. Do rozpočtu jsme tuto sezonu dostali skoro 40 milionů euro a s tím půjde pracovat, podle mě. A do Baníčku přichází z Fiorentiny Němec Felix Enmecha. Je mu už 28 let. Stál 34 milionů eur, ale má solidních 83 rating nebo 82, takže uvidíme, co s něho bude, sice on asi už nemá úplně nějak vysoký potenciál, ale věřím, že nám ten tým hlavně v záloze pozdvihne, protože přichází místo Kaloče, kterému je pouze 76 rating, který má, takže teď záloha konečně vypadá na velké úrovni, bohužel na pravého beka mě opět nezbylo, takže tady bude muset hrát ještě Rusňák. Hráli jsme před kola Ligy mistrů, aby jsme se kvalifikovali, dámy a pán. Nové, nás porazil 3-2 na zápasy nějaký klub Záglebě, kde to je, ty vole, však my máme 90 v týmu, kámo, my máme, kámo, podle mě Juli, že jeden z nejlepších hráčů na světě a nás porazí v kvalifikaci do Ligy mistrů Záglebě, bráško, no, doufám, že aspoň padáme do Evropské ligy, ty vole, doufám. Ano, spadli jsme do Evropské ligy, hoši, a skupinu A proti Galatasaray Hoffenheimu a Helsinkám jsme vyhráli, takže aspoň tady postupujeme a třeba se nám podaří ta Evropa, ale úplně si o to nic neslibuju. A nevím, co se stalo, protože ve Fortuna lize nejsme první, kámo, jsme třetí, kámo, na Slávii ztrácíme 5 bodů po 16 kolech, nevím, co tady jako čekat. Přitom ten tým, jako promiňte, jako já se omlouvám, ty vole, FIFO, bráško, já se omlouvám, ale tento tým může hrát Premier League top 5 úplně v pohodě za mě. Liga je dohraná a nakonec se nám to podařilo vyhrát ze 71 body, kámo, Slávia na nás ztrácela pouze 2 body, ale máme opět titul Fortuna ligy, takže ty předkola Ligy mistrů budeme opět hrát. A teď se ptáte na tu Evropu, že? Round of 16 jsme hráli proti Feyenoordu. Vyhráli jsme 5-3. Ve čtvrtfinále jsme schytali Ajax, kde jsme dokázali zvítězit 4-0. Bohužel semifinále nám bylo osudné proti Sevě, kde jsme prohráli 4-2 na zápasy. A musím vám říct, že Sevilla to vyhrála proti Římu celou tu soutěž, takže... Škoda veliká. Zlatou kopačku od nás opět nikdo nezískal, ale tučný na solidním druhém místě tento Slovák. Nastřílel ve všech soutěžích 24 gólů a jako Juliš 19 plus 20, 95 rating, jako promiňte, ale toto Alcaraz 18 plus 5, tak on má 92, ty vole, hej, jak tak se mohlo vyupgradovat a Vyšinský má 91, hoši, ti hráči jedou úplně brutálně a máme už dva hráče, kteří mají hodnotu nad 200 milionů eur, jakože, a dosky, bráško,
Lukas Doský z Iráku už má 91, hodnota 113 milionů euro, že to byl náš první nákup, a tedy ze Slovácka, jsem vám říkal, že v něm je něco dobrého. Ovšem, my už se musíme soustředit na 8. sezónu, takže tady máme další točku. Co tady máme? Účetní je malátná, no já si vím, co tam je, bráško. Účetní je malátná, můžeš prodloužit pouze jednu smlouvu, no tak to děkuju, kámo, já doufám, že mám smlouvy pořešené. Dostali jsme 47 milionů euro do rozpočtu, ale to nás teď nezajímá, protože smlouva končí všem těmto hráčům, bráško, jich 5 a můžeme prodloužit jenom jednu, ale pro nás je to dobré. Kámo, tady jediný hráč ze základu, Merchas Doský, a naštěstí ho můžeme prodloužit. Můžeme prodloužit pouze jednu smlouvu, což teď udělám. A tyto 4 hráči nám odejdou. Almáši, Herc, Kaloč a Rusňák. Kámo, klidně běžte, je mi to jedno, ale vyšlo nám to úplně skvěle tady. Dobré. No a za koho utratíme těch 50 míčů? Potřebujeme nahradit, kámo, pravého beka. To je poslední pozice, která nemá 80 rating. Tentokrát přichází z Realu Madrid Livramento na pravého beka za 43 milionů eur. Je mu 27 a to jméno si myslím, že všichni znáte. A v Baníku by jenom jásali v reálném životě, kdyby došla taková posila. Hoši, vidíte, že ten tým jsme poskladali dobře, protože většina nebo 3/4 toho týmu je na represrazu, což na začátku tady nebyl vůbec nikdo. Dámy a pánové, tentokrát to vyšlo. Hráli jsme proti Apoelu a Bazileji před kola Ligy mistrů a jsme tam. Dostali jsme se předně a kde tady jsme, kámo? Baník Ostrava, Wolfsburg, Sevilla a Vitória SC. No tak to je velká čilovka za mě. Zlatý míč v roce 2030 vyhrála tvář, kterou neznám. A to Juliš, brášku! To je Petr Juliš, hoši, náš hráč z Baníku vyhrál zlatý míč, WTF. Je polovina sezóny. V tabulce jsme na prvním místě o 9 bodů, takže tady to funguje dobře. A v Lize mistrů, ne. Jak je toto, ty vole, možné? Baníčku, jsme s tebou snad, ne? Je tady vyhlášení hráče sezóny, protože už jsme se přesunuli na konec 8. sezóny a Cantona vyhlašuje, bráško, a kdo se stane? Carlos Alcaraz je hráčem sezóny Fortuna Ligy. Gratulujem, bráško, a to je náš hrotový útočník půrem z Argentiny. Kupovali jsme ho ze Španělska tehdy, z Valencie, pokud se nemýlím. Za mě perfektní. A s dobrýma zprávama nekončíme, protože jsme vyhráli ligu. Opět Fortuna Liga je naše, hoši, tady se nás už nezbaví. Baníček, jakože českou zemi naprosto předro. Teď ovšem musíme zabrat v té Lize mistrů, tam se nám nedaří. Náš nejlepší střelec Alcaraz 28 plus 5, Juliš 24 plus 15, má už 96 rating, kámo. Tučný 17 plus 6, taky pěkné. A musím říct, že celkově ta sestava vypadá velmi dobře, kámo. Opravdu velmi dobře. Teď už jediné co, tak jako vylepšit jednoho obránce, golmana, a je jako hotovo, no. 9. sezóna již klepe na dveře. Proto potřebujeme napadení nebo dobrá nálada. Kámo, dobrá nálada. Ano, dobrá nálada. Vybraný hráč dostane 99 potenciál. OK. 51 milionů eur v rozpočtu. To je tak na jednu posilu podle mě, ale. Ale ještě předtím můžeme dát 99 potenciál. Kámo, Kulíšek má 28 let, Pojezdný 29 a Markovič taky 29. Tak to dáme Kulíškovi, kámo. Kulíškovi dáme 99 potenciál. Uvidíme to, co to s ním udělá. Dámy a pánové, opět jedna z velmi drahých posil a hlavně nejvyšší rating. Gianluigi Donnarumma, jelikož už má 32-33 let, tak jsme ho zaplatili za něho pouze 43 milionů eur, ale hlavně on má 90 rating. Už je ale starší, ale na golmana věk vůbec nezáleží. Tím pádem sestavička na 9. sezonu vypadá takto a teď už ta Liga mistrů, ty vole, musí být polovina sezóny. A musím říct, že v lize vedeme o bod, brácho, ale je to na dobré cestě. A konečně jsme postoupili ze skupiny Ligy mistrů. Sice z druhého místa, bráško, nevím, absolutně nechápu, jak nás Leeds mohlo přeskočit, ale dobře, kámo. Druhé místo 10 bodů, totožně jak Lens, nechápu, absolutně nechápu, neptejte se. Ve vyřazovací fázi máme AS Řím. No, to jsem tedy zvědav. Juliš dal 12 gólů, Višinský 10 a Alcaraz taky 10. Jako na to, že máte takové ratingy, čekal jsem jako jiné přepad, ale v pohodě, v pohodě. Osmi finále jsme vyhráli proti Římu 3-2. Čtvrtfinále jsme proti Hoffenheimu na penalty vyhráli 4-3. Semifinále proti Benfice 6-1. A dámy a pánové, jsme ve finále Ligy mistrů v 9. sezóně.
Baník je monstrava! Konečně, bráško, konečně baníčku. A celé to dokázal tento baníkovský manča, bráško. V deváté sezóně, tak uvidíme, jestli se nám to podaří vyhrát, protože Juventus má Darwina Núñeze, Valverdeho, Gavio, Schlotterbecka, Lecrola, Livakovič v bráně. To dáme. Podívejte na to. Krásný, nádherný stadion je nachystaný na legendární zápas pro Baník Ostrava, hoši. Mohlžou Ostraváci můžou zvednout tu nejcennější evropskou klubovou trofej, kterou je Liga mistrů. Uvidíme, jak to dopadne, já dám do toho všechno, aby baníkovci byli na svůj baníček hrdí. Juliš bude zahrávat rohový kop, dáme na krátko, hoši, tady je tučný, tučný dává pod sebe, Juliš, zkusíme techniku na zadní, no pojď ale! Nevadí, ale máme Vyšinský, dává na tučného, tučný dává pod sebe, Alcaraz, bráško, dáme nahoru Larsson, kamo, dáme na Vyšinského, Vyšinský, bráško, to je Leo Messi, český Leo Messi, zase nic. No ale nám to dalo výhru, dámy a pánové, nám to z ničeho nic dalo výhru, děkujeme, UEFA Mafia, tentokrát na naší straně, ale zaskandujme si na Santiago Bernabeu. UEFA Mafia, my jsme vyhráli Ligu mistrů, neuvěřitelné záběry paníčku, Baník Ostrava zvedá trofej Ligy mistrů na Santiago Bernabeu. To je nádherný svět, ano, to si pište, že je. Teď nás ale čeká ještě poslední finální, 10. sezóna. No tak pojďme si zatočit, poslední točka tohoto videa. Vážné finanční problémy anebo napadení, no takže tam máme napadení. Tvůj nejdražší hráč musí být vyhozen kvůli napadení. OK, takže Juliš, ty vole, chceš říct, že náš 97 rating Juliš odchází zadarmo? Dámy a pánové, tady ale nastala změna, protože nejdražším hráčem už není Juliš, ale o 20 milionů eur je Alcaraz. Hej, Alcaraz má 92 rating, má 29 let a má o 20 milionů větší hodnotu než Juliš, který má 96 rating a je mu taky 29 let. Kámo, proč reálně? Každopádně, Alcaraz bohužel odchází. Odešel zadarmo, ale my máme v rozpočtu 126 milionů eur, protože jsme vyhráli Ligu mistrů. Já jsem ale dotáhl Kyliana Mbappého! Je mu 33 let a stačilo mě na něho 120 milionů eur, dámy a pánové! A Kylian Mbappé je v Baníku Ostrava. Dámy a pánové, tento tým Baníku Ostrava se dostal opět do finále Ligy mistrů v poslední sezóně. Máme 4. júna roku 2033. Finále proti Bayernu Mnichov. A tento tým je tady od toho, aby to vyhrál back to back. Toto je Baník Ostrava. Paníčku, jsme s tebou. Nevím, ani jsem si nevšiml, na jakém stadionu tu tentokrát hrajem. Ale porazit legendární Bayern Mnichov ve finále Ligy mistrů by bylo naprosto nádherné v naší poslední 10. sezóně, kdy trénujem Baník Ostrava. Jdem na ně. Vyšinský zahrává rohový kop, dáme tady nakrátko. Tady je tučný, kámo, výborně tučný, dáme teď pod sebe, ano, Kulíšek, bráško, otočíme, výborně, Kulíšek nemá. A nakonec rozhodují penalty. Kylian Mbappé v dresu Baníku, bráško, proti Kostovi, nádhera, Mbappé zmátl. Baníček je ve vedení, Dragovič vypadá trošku jak Robben, levá, je to tam! Chyceno, bráško, Kulíšek, pane Kulíšku, výborně, koupil jsem tě za draho, za levno, vychoval jsem si tě, jo! Kulíšek, výborně, chytneme, kámo, nějaký Muntea, Nanu, a dloubáček, nevadí, kámo, byla panenka, ale jsme furt ve vedení. Enmecha, zkušenost, kámo, zkušenost z Německa, neproměňuje, otevři ti. Teď, kámo, zvěříme, koleso, to kope koleso, ty vole, proměnil, takže srovnáno na 2-2. Larsson, ten umí penalty, ne! Dobře, musíme chytnout. Chytneme, ne, my jsme to nechytli. Ne. Tak ten musíme proměnit. Vyšinský, bráško, Vyšinský, tak ten má rozběh. Nádherný rozběh, miluji ten rozběh, Vyšinský, bráško, pravá horní bon! Je to tam, teď ale musí náš Donnarumma chytnout. Pojď za Ostravu, za Slezsko, jo! Je srovnáno, pojezdný, bráško, pojezdný, pravá horní, je to tam, dámy a pánové, pojďme. Donnarumma, ten může rozhodnout. Donnarumma v bráně rozhodne. Kam to bude? Levá, ne, to bude doprava, nevadí. Jdeme do dalšího kola, kámo. Rusňák, levá spola, i cože?
OK, Donnarumma zase musí zachraňovat. Donnarumma zase musí zachraňovat. To je pravá a to je levá, dámy a pánové. My jsme prohráli finále Ligy mistrů v 10. sezóně. Bayern Mnichov vyhrává a tato kariéra za Baník je u konce. Máme aspoň jednu trofej té Ligy mistrů a nespočet trofej České Fortuna Ligy. Doufám, že se vám dnešní epizodka líbila. Napiš do komentáře, koho trénovat příště, jestli natočil 50 sezón a dej určitě like, pokud se ti video líbilo a odber se zvoncem. Mějte se všichni krásně. Čauky, mňauky, čau, ahoj!